Tuhle do jara jsme vstoupili porážkou v Plzni, ale zdálo se, že jsme sahali minimálně do tomu poločase po bodu. Jak ty hodnotíš ten zápas? Určitě z naší strany druhý poločas lepší než ten první. Myslím, že jsme neměli špatný vstup, ale bohužel jsme se nechali Plzni zatlačit po 10-15 minutách a pramenil z toho první gol, respektive neuznaný druhý. A Plzeň si vytvořila nějaký tlak i standardkama. A něco jsme si řekli o půli a vstoupili jsme do toho zase celkem dobře. A je škoda, že jsme to nedotáhli do nějakého bodového zisku. Čemu připisuješ to, že vlastně po tom dobrým vstupu, asi 10-minutovým, Plzeň si vytvořila až takový tlak? Je to prostě, čekali jsme, že to bude nějakou dobu v zápase, taková pasáž, že oni budou prostě dominantnější na tom míči, mají kvalitní hráče, ale můžu to přisouvat, že jsme přestali trošku hrát, asi jsme vypadli, je to i tím, že prostě když si Plzeň vytvoří standardky, ve kterých má silné hráče hlavičkové, tak je to prostě škoda, vytvořili si ho. No. Ve druhý půli bylo několik šancí nebo takových situací, ze kterých už se ta šance rodila, kde bylo podle tebe nejblíž k tomu vyrovnávacímu gólu? Je škoda, že jsme si nevytvořili úplně nějakou vyloženou šanci, byly to jenom jako šance to určitě byly, ale ne takové, jaké bychom si třeba představovali, ale měl jsem tam dvě dobré příležitosti určitě a je škoda, že to tam neprošlo a neprotlačil jsem to. Jedna tvoje střela byla zblokovaná, vlastně tam z té zdálnější míče, tam chybělo kolik? Střílel jsem to schválně nahoru, protože jsem si myslel, že to tam nemůže zblokovat, ale Honza Kopic tam skočil a prostě to zblokoval v pádu nějakém a je to škoda, že se to nějak neodrazí.